V dnešním videu se Dalo a jeho dva kamarádi stali bezdomovcemi. Zajímá vás, jak jsme se stali bezdomovci a jaké je to žít bezdomová v Minecraftu? To všechno a mnohem více uvidíte v dnešním videu. Lidi, mám na vás otázku, bydlíte v rodinném domě nebo v bytě? Nebo bydlíte pod mostem? Napište mi to dolů do komentářů. Pane, nemáte náhodou nějaké jídlo nebo nějaké drobné? Prosím, ne, prosím, já jsem nic na ulici bezdomovec. Neotravujte mě, nic nemám. Ach jo, tak nic. Lidi, možná se asi ptáte, jak jsem se dostal do této situace. No, tak se pojďme na to podívat. Ach jo, ten pitomej lístek na vlak prostě stojí 25 emeraldů. Kde já na to jako takovej chudej student mám prostě furt brát? No, ještě, že jsem naštěstí tady u nás ve městečku, malém hodně městečku, kde vlastně nikdy ve vlaku žádný revizor nejezdí, takže se vůbec nemusím bát, že by se tady nějaký revizor ukázal a dal mi třeba v tom vlaku pokutu. Takže si myslím asi, že dneska se na ten lístek tak trošičku vykašlu. A stejně se vsadím, že si toho nikdo nevšimne a určitě mi nedá pokutu. Ty jo, a vlak už tady teda přijíždí, no a vypadá, že ve vlaku asi takhle nikdo není, takže počkat. Tak, a tady je třeba takovéhle fajné místečko, kde bych mohl třeba sedět. A jo, jedu teda do města a... Počkat, tam někdo jde. Ojoj, kdo to tam jde za mnou? Ojoj, on má nějaký divný nick. Lístky, tak, lístky. Všichni poprosím vás o lístky. Pane, já musím lístek. Pane, já vyskakuju z vlaku a pomoc, já utíkám. Pane revizore, já jsem fakt měl lístek, já přísahám, já jsem jenom vyskočil z vlaku za jízdy, jenom protože já už tady vystupuju, víte co, já jsem potřeboval jet jenom těch 10 metrů tady dál, abych mohl hnedka vyskočit. Jo, tak to zkuš někoho jiného, se zpamatuj pěkně a teď mi jako ukaž tvůj lístek, jestli jsi nějaký neměl. No počkat, já se tady kouknu. Nemáš, já nevím, já mě ho asi sežral, pes, pane revizor, mě ho sežral pes, já za to nemůžu. Ne, ty jsi pes, mě to fakt mrzí. Právě, ale já jsem pes, tak já nepotřebuju lístek, ne? Hav. Si taky musím mít lístky s doprovodem, takže jako je mi smůla, ani doprovod jsem neměl, takže si jel na černo i tak, takže teďko mi no dobře, ale tak pokud to... 400 emeraldů. Jak 400 emeraldů, však lístek stojí normálně jenom 25, to mi nemůžete dát 400 emeraldů pokutu. Ne, tak to funguje v našem světě, takže teď jako nemáš jít na černo, takhle ti to povím. No ale já je u sebe stejně nemám ty emeraldy, tak jak vám tu pokutu asi tak zaplatím. To ne, to si děláš srandu, vej. No tak víš co, na, tak tady máš ode mě takhle pokutu, ukaži pěkně doma. No a hlavně nezapomeň, ať to rodiče zaplatí, jo? Protože jinak můžete mít exekuci a můžeš být na mezině, jo? Můžeš chodit pod nos pěkně. Tak jim nezapomeň zaplatit, jo? No ale já to nemůžu říct rodičům, jak když dobré, jim to řeknu, papa, tak budu mít fakt průser. Už mi to je jedno, pa. Ach jo, sakra, co já teď budu dělat, lidi? Já jsem fakt dostal tu pokutu, já jsem si myslel, že tu pokutu no mé dostat nemůžu. Tady prostě nikdy nejezdil revizor a najednou se tady ukázal. No já nevím, co asi budu dělat s tou pokutou, rodičům o tom určitě říct nemůžu. No já mám nápad, já to zkusím tady hodit k někomu takhle na barák, bum, a rychle pryč, ať se o té pokutě nikdy nikdo nedozví. Hlavně to nesmím říct rodičům. Tak jo, už jsem teda skoro doma, ale hlavně musím dělat, jako by se nic nestalo. Hlavně se chovat úplně normálně. Takže jo, jdeme teda dovnitř. Tak, čau mami, čau tati. Ahoj, Dalo. Ahoj, tati. Čau mami. Nazdar, chlape. Tak co, jak bylo na výletě? Jo, na výletě úplně suprově dneska, vůbec jsem nedostal žádnou pokutu ani nic, no víte co, já mám nějakou práci, domácí úkoly, musím si jít hrát a tak, tak já jdu do svého pokoje, jo, tak večeři si dám když tak zítra až odpoledne, jo, dobře, čau. Až bych prostě šel z toho domácí úkoly v sobotu, to mi nesedí trošku. No vlastně, že dělat domácí úkoly, to je úplně nezvyklé. Počkej, já se jdu zeptat ještě. Hej, halo. No, tati? Halo, vylez. No? Prosím co tě, pak? Domácí úkoly, ty a domácí úkoly dělat, to je trošku blbost, ne? No tati, ty jsi mě asi prokoukl, no já jsem nechtěl dělat domácí úkoly, no já jsem chtěl jít hrát na počítači, víš? Počkej, teď je mezi náma, co ty jsi byl za nějakou holkou, že? Je to jasné úplně. No já jsem to nechtěl říkat mamce, víš? Jasné, kapu. Jo, tata. Já vím, jo, můžu říct všechno, kamo, no, dobré. Jo, čau. Jdeme. Co jsi zjistil? Dobrý, vypadá to asi, že nic nepoznal. Úplně nic, jo, to je totální frér, tak. Ah,
Loterie, počkej, loterie, exekuce? Co? To jsem nic nevyhrál tím pánem. Počkej, jízdenku nezaplatil, na jméno dalo, cože, počkej, jako jízdenku, však já jsem nikde nejel. Alžběto, normálně ten náš syn dostal pokutu a máme exekuci. Cože, jakou pokutu? Normálně, tak ten blbeček dostal pokutu, já se na to nechci dívat. Dívej, koukni za to číslo, koukni za to číslo, jim je normálně prachně cévka. Kolik peněz? Vypočítáme o barák. Já ho uškrtím. Ne, já ho neuškrtím, já ho zbiju, já ho napravím a zbiju ho znova. Já to budu brečet asi. Jdeme pro něj, protože toto není normální, pojď sem. Jdem. No hoši, tak já už budu dneska končit, tak zítra si zase zahrajem. Tak se mějte, jo? Tak čau. Dalo! Co je? Jsem se vás řekl, tyjo. Co mi tak běháte do pokoje, tyjo? Já jsem se vás úplně lekl. Co má tohle znamenat? Tohle, ukažte, co to je. Pokuta. No. O tom nic nevím. Jo, nic nevíš. To asi křeček, to asi jo, udělal křeček. Jo, počkej, ti dám křečka, ty jsi takovou bombu, že ty se otočíš o 400 stupňů, hej, chápeš to? Že to je z data, kdy ty jsi byl v tom centru na tom výletě. Já o tom nic nevím, jo? Já promluvím si o tom třeba zítra, jo? Čau. Ne, víš to? Už se nevracej. Vypadni z baráku, mazej. Ne, počkat, jak vypadni? Nemůžu ještě. Ne, pojď. Však ještě nejsem dostatečně starý ani nic. Hej, puste mě dovnitř. Já te si srandu. Hej, otevřete. Hej, to není fér, okamžitě mi puste ven. Hej, vypadni, nebo tě ještě zbiju jednou. Ach jo. No, takže vlastně takhle jsem se dostal na ulici, protože jsem tajil tuto pokutu a z toho vyplývá, že děti, nejezděte nikdy na černou. Vždycky mějte radši jízdenku, ať pak nemusíte žebrat o jídlo kolem procházející lidi a o nějaké drobné, jako třeba teďka musím tady, já ukažte, nejde tady nikdo a nikdo tady není. Třeba tady, že by někde v té fontáně plavala nějaká ryba, to asi taky ne. No vůbec nevím, kde mám jako takhle sehnat jídlo. Hele, počkat, tam někdo hele, ne, dalo! Nazdar kloky, hele, prosím tě, nemáš nějaké jídlo? No na to jsem se chtěl zeptat já. No, ale počkej však, ty aspoň máš kde bydlet a tak, ale mě doma rodiče vyhodili prostě z baráku, protože jsem nezaplatil pokutu a teďka jsem takhle tu na ulici, nemáš prosím něco, plus. Dalo, nevím, jestli je to dobrá zpráva, ale já jsem úplně ve stejné situaci. Co, jak jsi jakože ve stejné situaci? Však, jak se ti to stalo, tyjo? No, tak poslouchej, povím ti příběh, jak jsem se dostal na ulici. No, začalo to tím, že jsem si dělal domácí úkoly, ale moc mi to nešlo. Ach jo, co to je za pitomost? K čemu mi tohle bude? Ach jo, já tu školu tak nenávidím. Jak bych se té školy jen mohl zbavit? To nezní jako špatný nápad. A. Tak jo, školo, jdu si pro tebe. Tak začneme třeba tady tak. Tady to zapálíme tak. No a teď půjdeme dovnitř. Tak, tady to všude zapálím. To jo, ukaž, co je tady. Učebna matematiky, no tak tady to jdu zmasakrovat. Tak, tady to všude zapálím, tuhle učebnu tak nenávidím. Pomoc, zavolíte hasiče, policii, záchranku. Co mám dělat, já skočím dolů asi. Cože, kloky? Počkej, to jsi byl ty, kdo podpálil tu školu? Jo, byl jsem to já. Ty jo, no a co se dělo pak, jak jsi vlastně podpálil? No tak, rodiče museli zaplatit celou tu školu, že jo? Opravy a tak dále. Museli prodat prakticky všechno, co měli, no a tak nějak se se mnou už nechcou bavit, to se celkem divím, proč se mnou nechcou bavit, čak zase tak hrozný to není. Že jo, jsou přeci na jenom ulici a jako taky. Školu jenom zapálit, já bych ji taky nejradši zapálil, to je úplně normální věc, že jo? A co vy lidi s vámi, zapálili jste někdy školu, anebo ne? Pokud jste tu školu zapálili, tak to napište dolů do komentářů, ať si pro vás může přijet policie a pokud jste školu nezapálili, tak dejte na toto video like, ať pro vás ta policie taky nepřijede, ať ví, že jste tu školu určitě nezapálili, jo? Takže rychle tam dejte ten like. No, každopádně, kloky, to je sice pěkné, špatné, všechno možné, ale co sakra bude míst a kde budem bydlet a tak? No, to mě se nepte, já nemám nejmenší paměti. No tak jdem asi něco hledat, ne? Nějaké nové známosti, další nějaké bezděláky, ne, jako jsme my. Mohli bysme, no nějaké kontejnery by to chtělo. No právě, hele, dívej, tady jsou popelnice a někdo taky dokonce u těch popelnic je a... Hej, týpku, nazdar. Čest?
Kloky, není ti nějaký povědomej? Yes, burci. To teda co děláte? Je? Hey, nejsiš ty náhodou ten street boy, homelessák, prostě bezďák, kocourek? Já jsem tady ten největší homeless ve městě. No tyjo, my už jsme o tobě slyšeli a to jsme teprve na ulici asi tak jenom asi den, nebo nevím jak ty kloky. Já už jsem jako takhle na ulici celkem dlouho, kamo. No, tak ty budeš určitě zkušený, takže prosím tě, nemáš něco jako kdybychom mohli zatím třeba bydlet, nebo nějaký jídlo, nebo něco takového, nám nechceš jasné, nás někde jasné. Vzít, pomoct nám, prosím, aha. Prosím, třeba pod most, nemáš most, třeba koupený, nebo tak? Jo. Já jsem slyšel, že bezďáci si kupují mosty. Hej, víš co, já vlastním tam tu budovu, tuhle budovu, seš blbej, nemám, jsem chudej. Tak po Mekucí už jsme tady u toho mostu, já si už vždycky pletu, buď to je tady ten velký a tady tenhle ten. Tyjo, anebo počkej, tam, tady jsou dokonce takhle raz, dva, tři mosty, tyjo, hej kluky, my bychom si každý mohli vzít normálně jeden most, já ale určitě nechci ten uprostřed. Hej, kde zmizel, kamo, kde šel? Tu jsem, dole. Kde? Dole, jako pod tím mostem? A jo, ty tu máš dokonce tady. I takhle přístup, takovouhle cestičku. Ukáž se, tady mám bezdějácký domeček. Tady je, brďo, farmička, tady je, prádlo no. A nějaký bordel na a zemi. A tyjo, co to je? Nějaké ryby? Kamoš, mravenec. Počkej, co to tady máš? Mravenec. Mravence? Jak to jmenuje? Edgar. Edgar? Mravenec Edgar? Jo. Co to je za pitomé jméno? Nebude se radši jmenovat Tonda? Jak pitomé jméno? Ne, bude se jmenovat Tonda, ti říkám. Je to můj mravenec nebo to? Ale Tonda je též lame. No, to je něco hustého. Čak no, Edgar. Ty neumíš vymýšlet jména vůbec. Ne, asi Edgar. Jak prostě neumím vymýšlet jména? Jako kucí. Hele, trošku zvořilost, když jste u mě tady jako na návštěvě. No jako mohl by si tady uklidit, jako tady máš nedojezené jídlo, tady máš rybu na zemi. A co má sakra tady toto znamenat? K tomu se radši ani nevyjadřuju, k tomuhle. Ach jo. Jako na druhou stranu, toto máš tak dobře uspořádané, nechápu, k čemu máš tady tyto láhve, ale máš tady aspoň pilku na dřevo, ať si tady můžeš udělat takhle táboráček. Tady ti trošku spadl strop, jak tak koukám, ale tahle židle je dobrá. Koukej, co to tam je v té vodě, kluky? No, tam je akvarko. Já tady mám takové fajné houbičky. No, to jsem si taky všiml, že ti tady jako rostou houby. To je z toho, že si tady neuklízíš, tak se dělají houby z plísně, víš o tom, no. Že? Nevím, jako dal bych si docela něco na jídlo. No, tak na jídlo je, tak víš, můžu dělat tady tohleto znílé maso? Ne, nebo to nechci. Kousek tějtelete mrkve? A co tahle ryba? Ta vypadá jako taká, nevím, ležela tu na zemi, ale vypadá, že asi je ještě jedla. Tak počkej, tak já si ji tam hodím. A kuci, jelikož teďkom budete asi u mě chtít být ležet na nějakou tu chvilinku. No, potřebovali bychom nějaké spací místo, hele, nemáš ještě nějaké takové vedle dva spacáky někde. Ty, tak teď já super neseženu, ale mám nápad, že můžeme jít jako všichni společně žebrat, protože já tady mám takový svůj tajný spot, kde chodím žebrat a tam jako chodí jako bohatí lidé celkem, takže no, tam bychom mohli něco dostat, ale taky jako tam můžete dostat jako přes klamu trošku, víš. To je asi pravda, hele, já už mám tu rybku, tak já si ji dám, měm tady. Nech mi kousek. Sorry kloky, hele, ale já mám taky pocit, že mám ještě jednu vedle svého spacáku. No každopádně, hej, počkej, hej, ty kocur street boy, hele. A můžeme jít třeba společně vybírat popelnice, ukážeš nám nějaké popelnice, ne, které se já vám ukážu petriky. Když tam zahrabete vždycky tak tou rukou faně, tak tam vždycky dole něco na spodku je jako. Hele, kluky, ty jsi našel rybku? Jo. No a dej si jasné, že klidu vlastně zmíním. Ty očividně nejenom jednu si našel. Ale oboje jsou moje. A tak aspoň o půlku ne. Tak jako jedna by mohla být asi moje, ne, když jako jsou to mé ryby, ne? Popřemýšlím o tom. Jo, chceš o tom popřemýšlet, můžeš tam pod most druhý. Já si to nechám tady dobré, jo, klidně se vám to jednu. Díky. No, tak když už jste teďka po tom jídle, tak je na čase asi sehnat nějaké další věci, třeba ty spacáky a tak co, jdeme žebrat nebo vybírat popelnice? Jdem na to. Tak no, veď nás, kucu. No, jasné, hele, tak půjdeme tu nahoru. A tady už jako mi tu začíná jako moje žebrací jako sezóna. Jo, co to tady máš? Ty máš dokonce pejska a to jako využíváš k žebrání, jo? No jasné, oni si ho vždycky jako po to polechtají ho trošku za uškem. No jasné, a pak ti dají drobné, že? Protože máš pejska, to je chytré, ty jo, no ale tohle by se neměl být, to bys měl radši skrýt, ukáž, no nic tam nemáš teďka, ukáž, co se tady píše. Prosím, dejte nám trochu peněz, nebo aspoň kousek jídla, tak pojď kluky, pojď, sedneme si tady všichni, tak? Jo. Počkáme, než teda někdo jako půjde a uvidíme, kolik si budeme schopni tady dneska vyžebrat. Hej, dalo, zbuďte. Co je? Hoši, nežebráme už tady nějak dlouho? Kocur,
Jo. Však tohle to je olympiáda v žebraní, tu nemůžeš spát, kamoj. No sorry, já jsem z toho žebraní tady úplně vytuhl, tak co kluci, kolik jste toho teda vyžebrali, kolik máme těch emeraldů, no? Jeden spánek rovná se minus 4 emeraldy, kamo. Ne, to vůbec neříkej, hele, všechny, pěkně si to rozdělíme na třetiny, jo? Předtím jako odpoledne jsem taky žebral, jo? Tak nedělej. Ukáž, kolik toho máme? Co, jenom 12 emeraldů? No buď rád, jako, co za to si koupíš tady pěkně flášu a trošku jako pokrmu a Ne, to já nechci, já si radši ušetřím na nějaké normální jídlo, než na takovéhle tady pitomosti. Hele, tady máš 4, kloky, ty máš tady taky 4. No a ještě bychom se asi měli jít podívat na ty, ne? Na ty popelnice. Teďka už je večer, takže všichni už vynesli koše, takže se můžeme jít prohrabat tam. No tak jdeme. Pojďte za mnou a půjdeme k pizzerii, kde možná najdeme nějaké zbytky. Hej kocur, už tam budem! No jasně, můj bezdomovčí poddaní, hele, už jsme tady. Máme tu první popelnice. Já už to vidím. Jako ale počkat, ty modré jsou na papír, ty chci vybírat já, protože to se mi moc nelíbí tady ty věci. Našel jsem něco. Našel jsem něco. Našel. Dívej, brýle. Brýle? A ty nejsou moc dobrý, ale ty se mi moc nelíbí. Já to máš na zemi. A počkej, já nechci, tady je máš. No jako tobě aspoň padnou, ale jemu teda vůbec nepadly. No a ještě tu máme za rohem jednu popelničku, nebo popelničku. No a tu máme tady ty popelnice slavné. Jo, hele, to je od té pizzerie, jo, tak třeba tady bude nějaký kousek Marek, pici. Ukáž? Hoši, já jsem našel kousek pici a jabku. A podívej se, co je tady, tady jsou 3 masa. Cože? Tak to si vemte, tyjo, já si tady nechám klidně tu pizzu, s tím jablíčkem. Já mám párek a maso hezky. No, to je teda v klidu a ukáž, a ještě něco tady. A tady už nic není. A tu zároveň by ještě měly být nějaké popelnice. Ježíme, čest, chlapi. Kdo to tady je? Ježíš, to jsou nějací bezjáci. Jak to, že nám tady vybíráte naše popelnice? To nesmíte dělat. Ne, bezjáci, to nejsou vaše popelnice, to jsou popelnice úplně všech. My máme stejné právo vybírat. Úplně jako vy, jo, přesně tak. A ještě k tomu jsme tady byli první. To jsem nechápal. Bum, tady máte pitomý bezjáci druhý, jeden je mrtvý, tak. Nejvou. Nice, a druhý je mrtvý. A počkej, hele, co to z něho vypadlo? Ukaž to. Dva spacáky? Tak byli vám emoci, dva spacáky. Nice, paráda. No a dívejte, už se začíná trošku i stmívat. No a já si myslím, že můžeme jít asi zpátky pod most, že dneska to byl výjimečný lov na jako tohleto. Jako jo, dneska se nám to docela povedlo, ale teďka ten spor s těma bezdějákama mě docela vystrašil, tyjo. To je život, jako bezdomovský kodex ne vždycky funguje, protože jsou tu takový jako zlí, no občas, ale hlavně pojďme už jako pěkně do tepla. Tyjo, tady je ale docela jako hezký západ sluníčka tady u moře, no vidíte? Jako ono bydlet jako pod mostem není úplně špatné, protože teoreticky, když nad tím tak jako přemýšlím, tak když se podíváte, tak vlastně my jsme hnedka u pláže, takže ono se dá vlastně říct, že bydlíme tady na pláži. Koukejte, hele, tady je vlastně přímo pláž, hele. No jsme se můžeme okupat občas, víš co, to je tež dobré. To jo, no, sice ta pláž asi vypadá, že patří těm lidem tady z tohohle apartmánu. No trošku smrdíš. No tak na to znám jednoduché řešení, vykoupat výborně. Se. Vykup se, Lukan, ty tady se vykupej, já se tady vykupu. No ale hoši, já nevím jak vy, já už jsem teda vykoupaný a já si jdu tam dát někde spacák a jdu už si lehnout, protože už jsem teda docela rozunavený. No a kde budu spát? Já si zabírám místo třeba tady. Takhle, počkat, ne, to jsem nechtěl. Tak já jdu třeba tady ke dveřím. Takhle si to dám, přesně tady, to je dobré místečko. Myslím si, že každý máme tady jako takhle svůj koutek. Takže hoši, nevím jak vy, ale já vám přeju dobrou noc. Dobré smetí. Dámy a pánové, tohle to je konec tohohle videa, ale pozor, na tohleto video bude navazovat ještě další video, ve kterém se z bezdomovců staneme milionáři, takže rozhodně se na něj těšte, klikněte dole na tlačítko odběru a zapněte si zvoneček, ať vám to video neunikne, protože to bude fakt pecka. Každopádně my se teda s váma pro toto video loučíme. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak budeme moc rádi, když nám dáte like a napíšete nám něco hezkého do komentářů. Jinak ten nejlepší merch najdete dole v popisku anebo na stránce www.daloshop.cz. Máme tam teďka fakt super slevy, takže pokud byste si chtěli něco koupit, tak teďka máte tu nejlepší příležitost. No nic, my se s vámi pro dnešek loučíme, mějte se hezky a zatím ahoj! Čau čau! Čau čau!